Oddíl kanoistiky TJ Kaučuk Kralupy uspořádal ve dnech 3. až 9. července soustředění pro družstvo 5 žáků na řece Berounce pod Křivoklátem. Zdejší mírná peřej je ideální pro trénink začínající mládeže. A tak se oddíl rozhodl, že po závodech, které se konaly ve dnech 3. a 4. července, využije část postavené trati a po dohodě s kanoistickým klubem Rakovník uspořádal pro začínající žáky letní soustředění. Své schopnosti si mohli chlapci vyzkoušet na svých prvních závodech v sobotu a v neděli, kdy se zúčastnili křivokládských slalomů a dva získali první body do žebříčku slalomářů České republiky. V kategorii K1 žáci starší se Láďa Voves umístil na 5. místě. Jan Bendík byl na 12. místě. Kuba Šimik skončil na 18. místě. A Michal Firit se umístil jako 19. V kategorii K1 dorostenky mladší se Petra Holková umístila na 12. místě. V kategorii C2 dorostenci mladší se Petra Holková s Renatou Gazdovou umístili na 2. místě a Láďa Voves s Kubou Šimikem v kategorii C2 žáci starší skončili jako 3. Závodu se též zúčastnili veteráni. Na C1 Milan Faltus se umístil na 4. místě a Jaroslav Froněk na K1 na 5. místě. Druhá část oddílu kanoistiky dorostenci a muži uskutečnila své letní soustředění na umělé slalomové dráze v Českém Vrbném u Českých Budějovic od 17. do 25. července. Soustředění bylo zakončeno dvěma závody memoriálu Lídy Polesné 24. a 25. července. V kategorii K1 se Pavel Prel umístil na 7. místě. Martin Najman na 14. místě, Petr Gorecký na 21., Lukáš Kovárník byl 29., Milan Johannides 31., Petr Felix 58. Celkem startovalo 136 lodí v kategorii K1 muži. V kategorii kajaků žen se Petra Holková umístila na 9. místě a na C1 se Martin Najman umístil jako 6. Čtyři nejzkušenější závodníci oddílu, Láďa Ptášník, Pavel Prel, Martin Najman a Petr Gorecký, se začátkem srpna zúčastnili závodu o Český pohár na umělé slalomové dráze v Praze Troji. Do finále se probojovali Láďa Ptášník a Martin Najman.